Mimochodem, když už jsme u té deky, včera jsem odchlupovala po té naší chlupaté krasavici deku a myslela jsem, že ji vemu strojkem celou. Kočka. No, potvora jedna. A jenom jak jsem to odchlupila, tak madam si myslela, že jsem jí tam asi čistila místo nebo co a šla se tam vyválet. Já ty zvířata miluju. Myši, ježiš, kde by chytala myš u mě doma na vás. Nesmí ven, jenom doma. Ta naše by úplně, to je mademazel, hele, taková primadona, že? No, ta okupuje maximálně balkón. No jo, no. Co bychom dělali bez těch zvířat, že jo, holky? Kdybychom neměli ty zvířátka doma. No už jedno, jestli to má dvě nebo čtyři nohy. To už je fuk potom.